dohráli Babouci a pokračuje přímý přenos 15. ročníku Mezinárodního festivalu děchových hudeb Kubešova Soběslav. A dalším naším krokem v tomto vysílání bude losování soutěže. Losování soutěže Deníku a Českého rozhlasu České Budějovice. Jenom ve stručnosti, přátelé, o co šlo? Ve vybraných dnech na začátku července zveřejnil Deník vlastně text, začátek textu v podstatě nějaké té písničky. A vaším úkolem bylo doplnit poslední verš první sloky. Ano? A já vám hned řeknu, o které písničky se jednalo. Tak píseň číslo 1 Byla noc tmavá noc, zpívá Keramička. Byla noc tmavá noc, jako havran černá, s miláčkem se loučí dívka milovaná. Pokud neznáte tedy správnou odpověď. Druhá písnička, ještě já se podívám k těm hlubinským zahradám. Já budu kolíbat.
připomínám posluchači Českého rozhlasu České Budějovice ze Soběslavy, z festivalu, dechovkového festivalu Kubešova Soběslav. Přátelé, a před námi je první slavnostní chvíle. Budeme křtít první CDčko. Nechceš, viď? Určitě ne. Já bych chtěl všem moc a moc poděkovat, ale je to pro mě překvapení, to jsem skutečně netušil. To je totiž dobře, tak se nám to podařilo ututlat, ale Zdeňku, to ještě není úplně všechno. Protože já tohle, že tady propukne, jsem se dozvěděl někdy před měsícem. Takže mě dovol, abych čistě za sebe ti předal tuto knihu. Ty jsi známý textař, ano, dechovek, a Ladislav Jacura, no tak to ti asi něco říká. Věřím, že i vám všem, a nejenom těm, kteří mají rádi dechovku, ale i, dejme tomu, tramské písničky. Takže život a román textaře Ladislava Jacury, tato kniha vyšla a je ode mě tobě. Moc a moc všem děkuju. Tak a my hlavně se těšíme na další tvoje písničky. A já věřím, že jich bude ještě hodně. Pánové, vám všem děkuji, ale samozřejmě vaše povinnosti ještě nekončí, ale běžte. Thank you.
Teď mluvím posluchačům Českého rozhlasu České Budějovice. Dobrý den. Ahoj, děvčata, kluci. Děkuji za pěkné přivítání. Od té doby, co jsem vás neviděl, jak se tak dívám, vůbec jste se nezměnili. Všichni vypadáte moc pěkně, usmíváte se, někde vidím. Někde zuby, někde zlato, někde nic. Nevadí, usmívejte se, po smíchu se přehubne a jsme potom pěkně fit. Před 50 lety, když jsem ještě nebyl na světě, Počkejte, já sice vím, já myslím, že jsem slušně vychovaný člověk sice, no ale já bych se teď za těch 90 vůbec nestyděl v tomhle tom, takhle, jak vypadáte, jako upřímně řečeno. To je kamufláž. Víte co, uděláme to asi takhle, já se vás spíš zeptám na to. Pamatujete si, kolik vlastně z toho všeho jste naspíval nebo natočil? No tak, já bych v první řadě začal s rozhlasem. Tak v rozhlase jsem poprvé začal zpívat těsně po válce. S orchestrem F.A. Tichého, snad si pamatujete na tu kapelu. Bylo to s Josefem Pulcem v duetu. No později jsem začal zpívat solově s Lastou Formanovou. No, na gramodesky jsem naspíval na 350 písniček a tou poslední, kterou jsem nedávno naspíval s Milanem Černohouzem, je moje skladba Nedělej nám starosti stáří. No, mě starosti stáří nedělá, až ještě zaplatím těm bývalým 10 maminkám alimenty, pak si teprve budu moci se stářím tykat a zaspívat si a zavejskat si. Hej, jo, hej, to je paráda. Tak já nevím, z honorářů za dechovku, jestli to dokážete splatit vůbec. Prosím. Jestli z těch honorářů za dechovku to dokážete splatit. No tak,
Já myslím, že mě budou muset asi odstřelit, nebo co. Tak, pane Procházko, já myslím, že my bychom, já zase přejdu k Ladislavu Kubišovi, protože my všem, jak posluchačům Českého rozhlasu České Budějovice, tak i vám tady přítomný na Subeslavském náměstí, bychom měli představit další CDčko, které... Ano, panu Procházkovi humor nechybí a to je samozřejmě dobře. Takže půjdeme na to? Půjdeme na to. Pod tou naší starou lípou Babouci a Standa Procházka. Thank you.
Loučím se z posluchače Českého rozhlasu České Budějovice, protože... Oh!
Děkujeme, leč čas kvačí a tak, ať se na nás nikdo nezlobí. Ty polky valčíky, já mám náladu, já mám náladičku, hejte, hezky jsme celá, teď tohle se dotělá, zvláte půjí písničku, to už táta zná, s mámou tancová. Na tlušení zjistí,
jste si povšimli, jsou odvážlivci, kteří i tančí. Takže v případě, že by vás popadla taková netouha, máte šanci si zatančit, aby to bylo jako doma. Pokud jsem si všimla, takže první a jediný non-stop pár je tady tento pár, ten prošedivělý s tím fousem. Ten tady tančí od rána. Děkujeme kapele, děkujeme panu. Thank you.
děkujeme. Klonen muzikante ist ein toller Erlebnis. Einmal an dem Anlass dürfen teilnehmen. Umso mehr, dass wir wissen, dass sehr viele Kapellen in der Schweiz darauf warten, dass sie einmal nach Sobislav eingeladen werden. Pro nás, Klonen muzikanty, je to velký zážitek a velká úcta být tady u vás v Soběslavě. A moc krát děkujeme za pozvánku a hlavně i kvůli tomu, že jsme si vědomí, že na takovouhle možnost čeká plno švýcarských kapel. My jsme nicht mit leeren Händen gekommen. Da wir wissen, dass der Herr Kubisch ein grosser Käseliebhaber ist, sind wir davon ausgegangen, dass auch Käse, auch mehr Wallisch, schmeckt. Und wir haben ihm etwas mitgebracht, aber natürlich für seine Frau ein bisschen Schokolade. My jsme nepřišli s prázdnýma rucema, protože víme, že pan Kubeš je velký milovatel švýcarských sejrů, tak doufáme, že i pan Valeš to bude, i když teda pěkně jsou cejtit. A pro paní jsme přinesli švýcarské čokolády. Wir haben natürlich auch der Herr von Siebenthal nicht vergessen. Er tut ja in der Schweiz weibeln für Blaskapellen. Und wir haben gefunden, ihm Käse aus der Schweiz nach Tschechien zu bringen, das wäre sicher nicht das Richtige. Wir haben gefunden, er hat bei uns jetzt immer am Galabend, wir haben also einen ähnlichen Abend, wie ihr zwei Tage habt, er dürfe bei uns wieder mitmachen. Bis jetzt hat er den Boden gewischt am Schluss und wir haben beschlossen, ab dem nächsten Jahr steigt er auf und darf Geschirr abwaschen.